Dobrý den, jmenuji se Milan Nosil a v tomto videu si ukážeme řešení příkladu číslo 19. Jako první si samozřejmě vytvoříme náčrt, který nebyl úplně nejjednodušší, a na druhou stranu to bylo nejjednodušší v tomto příkladu. Samozřejmě vytvoříme, upravíme kóty, kde vpravo dole se odpočítává potřebný počet kód a ve výsledku je tam plně zavazbeno. A nyní vysunutí na obě strany, tak abychom vprostřed měli rovinu. Přidáme si k tomu nějaký materiál a můžeme si dát polovinu kolíčku, tedy to dřívko, do sestavy. V sestavě samozřejmě zavazbit tak, abychom mohli s těmi dřívky navzájem pohybovat. Takže si musíme zavazbit ty dřívka na nějakou osu, na rovinu a pak tam přidat symetrickou vazbu. Těch řešení je samozřejmě více, ale nejjednodušší je asi zvolit symetrickou vazbu, abyste mohli pohybovat vlastně s tím kolíčkem a řídit ten pohyb, tak je potom dobré si tam dát nějakou úhlovou vazbu k nějaké rovině počátku. Můžeme si přejmenovat, ať se v tom lépe vyznáme, takže máme nějakou řídící vazbu, kterou můžeme řídit ten náš kolíček. Nyní už asi ten kámen úrazu celého příkladu, to je pružina. Tato pružina se tady vytvoří v sestavě, jak už jsme si řekli v zadání. A po základním náčrtu, kde si ukážeme vlastně nějaký základní profil té pružiny, je důležitý si ji správně zakótovat. A třeba teď jsem zapomněl jednu kótu, takže je strašně důležitá tady tahle kóta, abychom si mohli správně vytvořit pružinu. Tak vytvoříme si nějaký profil, který budeme pomocí funkce šroubovice dále používat. Víceméně to je tažení akorát po šroubovici. Takže jak říkám vpravo dole, v náčrtu máte potřebný počet kód a jakmile to všechno zakotujete, tak bude plně zavazbený. Nyní už funkce šroubovice, kde si vybereme profil, vybereme osu a potom už nastavení, hlavně otáčky a výška. Víme, že výška bude vlastně šířka toho kolíčku plus ten průměr té pružiny. A ta rotace bude, jak už ze zadání vyplývá, 6 otáček plus vlastně náš úhel, který musíme ještě vlastně vydělit těmi 360 stupni. Ideální je někdy dopsat opravdu jednotky, může se někdy stát nějaká chyba. A kromě toho, spoustu lidí možná nepřišlo na tu poslední kartu a zde si nastavit konce spirály na 45 stupňů a dát plochý vlastně konec a počátek. Díky tomu máme vytvořené konce pružiny, které začínají a končí správně natočeny. Teď už je to skoro až triviální záležitost a to je tažení.
si vytvoříme profil, který chceme táhnout, vytvoříme rovinu, kde si nakreslíme křivku a vytvoříme vlastně konec toho, konec pružiny. Samozřejmě nechceme, aby to bylo jen do poloviny, takže musíme ještě prodloužit trošku ten jednu část pružiny a znovu zavazbit. A jednu část prakticky máme, jak jsem říkal, použijeme tažení. A na druhé straně budeme postupovat úplně stejně. Jiný rozdíl je ten, že konec tady této části je trošičku nesouměrný. Musíme tam vytvořit kružnici, aby se dala správně táhnout. Se ještě trajektorie a víceméně je hotovo. Tak zavazbíme a se další tažení. Zrušíme si viditelnosti rovin, náčrtů. Máme hotový příklad, ale jak jsem říkal, výsledek je až řízení toho kolíčku. Takže teďka přejdeme na správnou vazbu, na tu řídící. A pokud se vám objeví nějaká chybová hláška, musíte si nastavit více možností tady a řídit adaptivitu. A nyní už vidíte, že se správně řídí celý kolíček a pohybuje se včetně pružiny. Doufám, že se vám toto video líbilo a že se to i někomu povedlo a děkuji za pozornost.